Čau! Dneska si ukážeme a spolu si zacvičíme trénink, který bude zaměřený hlavně na švihadlo, ale bude okořeněn taky nějakými cviky na dolní polovinu těla. V tady tomhle cvičení to bude hlavně zadek a hlavně přední stehna, protože cviky, které budou zařazeny, jsou dřepy, výpady a nějaké výstupy na nějaký předmět, který si vyberete. U mě to bude vlastně tady ten květináč, takže si vyberte úplně cokoliv. A vše, co budete k tréninku potřebovat, je švihadlo a nějaký ten předmět. Trénink se skládá ze 4 sérií, kde v každé sérii pojedeme 3 cviky se švihadlem a 3 cviky zaměřené na tu dolní polovinu těla. A bude to postupně tímto způsobem. Začínáme 30 sekund na švihadle a 15 sekund pauza. Poté přecházíme na dřepy, tam jsme zase 30 sekund a zase 15 sekund pauza. 30 sekund švihadlo, 15 pauza, 30 sekund výpady, 15 pauza, 30 sekund švihadlo, 15 pauza a 30 sekund výstupy na nějaký ten předmět, 15 pauza. Celé to dělá vlastně ty 3 cviky se švihadlem a 3 cviky na ty dolní končetiny. Jestli to bylo moc složité, tak se omlouvám, ale chtěl jsem vám to vysvětlit ještě předtím, než se na samotný trénink pustíme. Celé cvičení ti zabere asi 30 minut a je super v tom, že procvičíš kondici, tím, že budeme skákat na švihadle a nějakým způsobem se zadýcháme, ale také vybuduješ nějakou svalovou hmotu, tím, že budeme cvičit vlastně ty dřepy, výpady a ty výstupy na bednu. Mezi každou sérií dodržujeme minutovou pauzu, takže se můžete napít, můžete si sednout, můžete dělat cokoliv, ale jakmile to pípne, tak stojíme na značkách a jedeme. Čas cvičení si budu klasicky měřit na mobilu, mám na to takovou aplikaci a pokud si chceš zacvičit se mnou, tak ve videu jsou perfektně dodržené časy, je to úplně tip-top, takže pokud si na chvíli video pauzneš, zajdeš si pro švihadlo, tak můžeš hned cvičit se mnou. Pojďme se pustit do tréninku. Za 10 sekund začínáme a první cvičení je se švihadlem a budeme začínat technikou side straddle, neboli budeme dávat nohy od sebe a k sobě. Tak, teď přijdou dřepy, dodržujte techniku. Tak, teď švihadlo, technika forward straddle, neboli budeme dávat nohy dopředu a dozadu. Super, čtvrté cvičení, výpady. Budeme střídat jednou na levou, jednou na pravou. We'll be right back.
super. Páté cvičení se švihadlem je half twister a to znamená, že budeme točit bok do strany, doprostřed, do strany, doprostřed. Dýchejte u toho, dýchejte. Super, poslední cvičení, výstupy na nějaký ten předmět. Budeme zase stříhat nohy a vždycky, jak vyjdeme nahoru, tak opačnou rukou, tak to upažíme. Jo? Hop, hop, hop. Super, máme teďka plus minus minutku pauzu, takže si jděte napít a za chvíli vás čekám na druhou sérii. Tak, připravíme se a za 10 sekund začínáme. Bude to pořád dokola, takže teďka už k té technice nebudu nic říkat, nebo nic moc říkat, ale pořád technika před intenzitou. Jedem. Není takové teplo, jak jsem si myslel, že bude. Kolena od sebe. Klidně si to zkuste s rukama jako já a nahoře pořádně zapnout a propnout boky dopředu. Šup. Good. Prýže k technice nebudu nic říkat. Tak, švihadlo. Dopředu, dozadu. Pokud ti ty cviky na švihadle nejdou, tak si tam dej klidně s nožmo. Někdy potom se ty cviky nauč a až potom zkus tady ten trénink. Ale klidně to teď zameň za s nožmo. Vypadej!
výpadu se soustřeďte a dáváte nohu dál od sebe. Ať se vám nestává, že koleno půjde přes špičku, ať se vám nestává toto. Je zase velký tlak na koleno a je to blbě, takže radši dál. Tak to jo. Tak, vytáčení boku doleva doprava. Je tam dupněte vždycky, dup. Pořádně se odrazit, hop. Dobře. Tak, výstupy na bodnu. A pak pauzička. Super, jste dobří, minuta pauza, bude třetí série. Ještě poslední věc u těch výstupů na tu bednu nebo na nějaký ten předmět, se snažte mít zpevněné břicho, ať to celou dobu kontrolujete ten svůj pohyb, jo? Tak, připravíme se za 10 sekund. Jedeme. A začínáme zase nohy od sebe k sobě. Pojďme. Hop, a zase zatlač, hop. Uf, puš, zatlač. Zatlač, jenom drahy. Hop. Jestli je to moc lehké, tak klidně přidejte. Hop. A jestli je to těžké, tak zase. Hop. Tak, dřepy. Propol ty boky. Napálil, nevadí, výpady, zase to ukážu z boku. Tak,
from the beginning. Už cítím nožičky. Doufám, že vy taky. Tak předposlední, zase do těch stran, to vytáčení těch boků. Běžte se napít, minuta pauza. Poslední série, pokud to bylo moc lehké, trošku přidejte na to švihadle, pokud to bylo moc těžké, tak zkuste zase zlehčit, hlavně už je to cviku, jo? Za 10 sekund, jdeme. Já zkusím je teďka na 100% všechny ty cviky na švihadle, pokud to zvládnete, tak jeďte taky. Super. Dobře. Pochvalte se. Jedeme na další. Zepěj. Pojďme. To cítím taky. Ale jsme v tom spolu. Super. Tak, švihadlo dopředu dozadu. Nedávejte ty nohy zbytečně daleko od sebe, ale malé, výbušné. Hop, hop. Super. Už mi nechutná, ale už to dojedem. Pojďme. Hop. Hop. Hop.
10 sekund. Jo, super. Předposlední. Vytáčení boku. Zkuste zrychlit. Super. Poslední cvik. Easy. Lehoučky. Super. Jste dobří, pochvalte se. Řekněte si, Máro, jsi dobrý. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak dej like, odebírat. A pokud máš nějaký tip nebo trik, nebo popřípadě pokud chceš trénink na nějakou jinou část těla, dejme tomu na ramena nebo něco jiného, tak se pokusím něco vymyslet a přidat to, určitě to napiš do komentářů. A ještě jedna věc, budu se teďka snažit takových tréninků přidávat více, takže budu rád, když dostaneme pozitivní feedback, pozitivní zpětnou vazbu. A to je ode mě vše, tak se mějte švihat, čau! People say